Ano, tady významníci, určitě zase něco rozpočíme, společně pak napíšeme. Když vám dávají rozpočet, odjívíte, rozpíšíme, nebezpečná kurva a potom napíšeme na známí. Ano, tak teď máme teda, jsme probírali takový nějaký ten úvod do literatury. Podívejte, kdo může taky chodit, může zapomínat rovnou na jako za literaturu. Samozřejmě, že první dostanete známku. Tam se naučím. Opakujeme souhrny. Nebudeme říkat, do videa dostanete známku. Tři základní druhy literatury. Vy to víte? Výborně. Charakterizujte mi. Ekotiku, to má. To se podří odpovědová. Výborně. Který? Drama neboli? Drama neboli hra. Che většina tragédii komedie. Měli za nám dívat, dokud strávy na jevíčku. Taky? To mě dělá. Dobře, tak. Další já si to nejsem pokud to taky dostanete stále, je to tak? Tak tam je to tak já to nemusím používat. Ale prostě vám něco dát tak to teď neměli i podrobení. Už mě ukázali časák. To byly slipy. Ani tu tam to bylo tam. To bylo jak to. Dobře, dobře.